Omlouvám se lidi, že dlouho nevycházely videa, ale trochu jsem byl nachlazený, nebo nevím. Měl jsem toho prostě hodně. No to je jedno, jdem pokračovat ve videu. No, takže... Ty kokos. Naším úkolem, dá se říct, že musím přesně takhle rozdělit moře a máme vzít ty věci, co jsou tady. Ježiš. To bylo docela krátký. Musíme tady projet tutoriálem, jinak se to nezvládne. Tady to musíme prodat. Co se děje tady? A koupíme si tady lepší tyč, nebo co to je? No jo, oštěp. Co to je? To jsou peti. Dostal jsem rybu. Jak zajímavé. Tady to je moc hrozně. Tady musím ani všechno kupovat normálně, já už nechci. Dost. No tak, jsem tu s rybou a může mít znovu. Už chápu, to si musím podržet. Jde. Ježiš, ne. Já to stíhám, tak dobrý. No jo. Teď jestli jsem náhodou nezapomněl, co mám dělat. Myslím si, že bych to měl prodat. Ty kokos. Jsem boháč. Aha, to je moc drahé. Tak nic. Všechno, co dělali v tutoriálu, je zbytečno. No to je paní s bublinama. No jo, co si koupím? Co si koupím tohle? Čet. Mně předtím padl ten nejlepší? Nebo to jsou stejný procenta škoda. Tak to je vlastně jedno, co mi padne. Je to stejný. Jo, a tady týpek kupuje speed. Tak to dáme takhle. Doufám, že jsem si nekoupil větší speed na to, aby se to dřív uzavřelo, ale to by asi nemělo. Musím to podržet. Koukejte na to. To budou poklady. Já vidím truhlu. Co to je? Co to je, kámo? Já teď ztracím zbytečně čas s truhlou. Poprvé se mi dařilo. A já tam celou dobu si hraju s truhlou. Ach jo. Prodáno. Koupeno. Otevřeno. Výborně, mám všechny. A vylepšeno. No jo. Myslím si, že teďka to bude úplně nejlepší. Jo. Já myslím, dobrý. Truhlu už nechám truhlou. Nechám mi to jen tak ležet, protože ona nic nedělá. No tady máme tohle. To si schválně, to se nalákalo. Teď si myslím, že jsem to vzal nejvíc. No jo. No, mám ještě míň než minule. Asi bych měl přestat utracet za pety. Upgrade double jump. No, takhle se vydělává. No. Docela bych někdy se chtěl dostat už úplně nakonec, ale to potřebuju lepší tyč, nebo nevím, jestli to je tyčí. To je hodně ryb. Ale vím, že bych to nestihl, a to tady pozbírám a už musím jít. No jo. Ty kokos, co jsem dostal. No jo, už se mi daří. Teď se utracím čím dál víc, ale to je jedno. Můžu si to dopřát. Totální super hrdina jsem. Kámo, tohle chci. No to je nic.
tak nic. Beru ještě tohle. Jo, kámo, tohle musím vzít. A jdu. Běžím. Pojďte dám, jsem dobrý běžec. No jo. Schválně můžete počítat, kolikrát jsem už řekl no jo, protože já už nevím. Jinak se omlouvám, jestli můj hlas je takový někdy trochu takový divný. To nemůžu. Prostě moje hlasivky nejsou zdravé. Počkej, má to peníze? Kde vidím, že mám peněz? Aha. No. Tak o tolik málo bych nečekal. No mám lepší tyč, vypadá to, i kdybych se na tom chtěl nabrat špekáčky, ale to je jedno. Ty korály, tohle, toto, no, kašlám na rybu. To bylo tak zajímavé, co to je? Jen tohle. Ty kokos, to je legendary, to musím dát. To bude drahý. Nebo drahý. Pro mě to bude krásný. Jest, to mám na pohodičku. Ty kokos, teďka doufám, že dostanu nejvíc peněz, co jsem dostal za celou dobu. Že jo. 4000, tak to je moc. Počkat, můžu se tady kopit. 10 000, děláte si srandu? Dnes to kopím nějaký aboriate. No dobrý. Speed. Jako v čem speed? Hádám, že v chození, protože jsem byl něco rychlejší. No jo. No. Nedá se nic dělat. Musím to tady vzít pořádně, no, pojď ke mně. No jo. No pluješ. Dobrý, jdu. Co to je to červený? Co to bylo? No, ještě, že mi to nic neudělalo. No jo. Co to? Jo. Opožděná animace. No, zase šrouby. Co to je? To vůbec si divím, že jsem nezemřel. Co to je? Mám všechno. Skoro. No, já radši jdu. Já nemám peníze. Ježiš, jsem ani nedával pozor, to bylo moc malý. To nevadí. Něco přece jenom vezmeme a jdem. Nic se neobejde na škodu. Jsem zase nějak schodl. Měl jsem skoro 10 000, no tak už nemám. No jo. Beru. Tak už na to neberu. No jo. Tohle chci. No jo. Berem Aha, tak tohle je to červený. Si myslíš, že mi to nějak uškodí? Já si totiž myslím, že ne. No. Já jsem tady splnil nějaký questy. Musím rozdělit moře 29krát, zatím jsem to udělal 12krát. Tak jo. To nebylo moc dobrý. Ty kokos, jsem skoro na mizině, ty kokos. Já mám hrozně málo peněz. Jaj. No, berem. No jo. Kraba. Kokos, ne. Už to tam vzalo. Už je tady další, yes. Ale ne.
Ježiši, ne. A, dobrý. No jo. No jo, mám skoro 10 000. Možná bych si to šetřil na lepší, tady tohle. No jo, vypadá to hezky. Tak to udělám jednoduše. Moc perfektní. Bylo až krásný. Berem. Tak nebudu, tak mi doskočit. Ne. No dobrý, jdu. Výborný. Běžím. To je ono. Utratím tady 10 000, je mi to jedno. Koukejte na to. Jsem úplný čaroděj, to tak vypadá. S tím to musím vyzkoušet. No jo. Seberu všechno, co tu je. No. To bylo málem do vody. No, tohle bude ještě na dlouho. No, po chvilce tady hraní, no nevím, no. Myslím si, že to bude chtít ještě hodně práce. A nebo mám to vzdát? Když nevím, ta hra je docela zábavná. Já si myslím, že možná tak splním quest a bude to. Že to jen dokola. Myslím si, že už se někam za dnešek neposunu a stejně tu hru už snad nikdy nezapnu potom. No nejlepší je to tadle za 20 000. To mám skoro všechny ty kokos. V této hře jde hrozně dobře být nejlepší. To má. No nic. Tak málo. Tak, poslední. No jo. A ještě jsem si k tomu vydělal na tohle nejlepší tyč. Ty kokos, tuprák. Tuška moderní. No, tak se asi poslední rozdáme s touhle tyčí. No jo. Nějak se už snažit nemusím. Prostě to takhle jen projdu. Dáme. Až teď. No, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak dejte like. Jestli chcete vidět další moje videa, doufám, tak dejte odběr. A doufám, že příští video bude dřív než za 3 měsíce. Tak čau.